Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Ta ekvilibristika, která je to důležité slovo, virtuozita, ekvilibristika v cirkusovém umění, tak je ale stejná pro ty sportovce. Ty musí být virtuózní v tom, jak pracují s tím materiálem. Nesnažte se zalíbit se, nesnažte se exhibovat, nesnažte se trefit do nějaký škatulky, co od nás lidi očekávají. Pojďme tvořit svobodně. Začíná další díl Ušáku a předpokládám, že vy přinejmenším tušíte, že začneme domácím úkolem, tedy krátkým videem, které pro vás připravil host, který už sedí v mém oblíbeném červeném křesle. Dámy a pánové, dobrý den, jmenuji se Hugo a jsem mazel tady týhletý rodiny, kde žiju i já. Já jsem přemýšlel, kde bych dnešní video natočil, chtěl jsem ho původně natočit v divadle, ale kvůli covidu si na pár dní od divadla dáváme pauzu, tak jsem ho nakonec natočil u nás doma, tady s tímhletím největším mazlem týhletý rodiny. Vypadá spokojeně, tak já doufám, že i vy budete spokojení z našeho dnešního rozhovoru. Přeju vám hodně štěstí v následujících dnech a třeba už pro někoho hezký předvánoční čas. Můj dnešní host Rostislav Novák, mladší musím říct. Dobrý den. Dobrý den. Samozřejmě známý jako herec, ale především jako principál sboru Laputika. A já se na začátek zeptám spíš meteorologicky, protože dneska je takový počasí, kdy to člověka moc ven neláká. Vy jste spíš sluneční typ nebo typ do plískanic? Tyjo, za poslední rok a půl covidu, tak já jsem byl vlastně nejblíž přírodě ve svém životě, protože část těch lockdownů jsem trávil na vesnici v jižních Čechách v Komařicích a jelikož jsem pražský, rodilej Pražák, vinohradský, takže já jsem nikdy nevnímal moc ty roční období skrze třeba jeden strom. Já to vnímal skrze pár Kriegerovy sady nebo vinohradský parky, ale teď jsem byl opravdu na zahradě, kde jsem to vnímal, že jsem viděl pučet ty květy a pak jsem viděl ty včely tam a pak jsem viděl ty plody a pak jsem viděl opadávat listí a pak jsem viděl ten sníh. A na každém tom ročním období mě něco fascinovalo. Ale myslím si, že na každém počasí se dá najít něco hezkého, nebo aspoň i k tomu mě ten rok a půl teď vede užívat si vůbec to, že člověk může ven a že to počasí může jakkoliv vnímat a cítit nějakou svobodu. A když se podívám na život, protože to bývá vlastně střídavě oblačno v životě, to není pořád slunce nebo pořád zataženo, tak v jaké fázi se teď nacházíte? To je těžká otázka, protože snažím se na tom období, který teď všichni prožíváme, najít spoustu pozitivního. My jsme se naučili věci, které jsme vůbec nečekali, že se někdy budeme učit. Já jsem rok a půl velmi intenzivně, vlastně asi víc jsem v životě nepracoval, víc jsem v životě netvořil. Nikdy jsem v životě nevytvořil tolik věcí, jako během toho roku a půl. A těch důvodů taky bylo spoustu, protože náš soubor Cirkla Putika tak je nezávislá company. My jsme z 84% závislí na vstupenkách a 95% lidí, kteří s náma pracují, což je teď okolo 65 lidí, tak jsou všichni OSVČ. To znamená, když nám odeberete vstupenky a lidi jsou závislí vlastně jenom na tom vstupném, tak tam nebyl čas moc přemýšlet. Já jsem se snažil udržet v chodu celou tu kampaň, ale hlavně udržet nějakého kreativního ducha v jednotlivci, v celém tom souboru a udržet si vztah s divákem. Třeba v tom tvrdém lockdownu na jaře letošního roku, kdy už opravdu jsme i byli na hranicí jako toho, těch finančních možností udržet při chodu tu kampaň, tak jsme řekli, musíme být soběstační a nezávislí a hledat, jak můžeme ty jednotlivce financovat.
Říkal jsem, kde v Čechách je třeba, jsou nějaké peníze na kulturu, které nejsou využitý. A říkal jsem si, každá vesnice, malinká nebo městečko, má fondy na kulturu. A my jsme vypravili 4 auta na 4 světové strany. V autě seděl herec, muzikant, akrobat. A vyjeli jsme do vesnic, domluvili jsme se se starostama, ten nám otevřel svoji kancelář, zapli jsme obecní rozhlas a skrze obecní rozhlas jsme, já jsem čet dětem pohádky večer v 7, táta čet poezii můj, zpěvák zpíval písnička, takhle jsme objeli 10 vesnic nebo městeček a každý ten starosta dal třeba 1000 korun a tím jsme poplatili toho jednotlivého umělce. Hráli jsme ve výlohách restaurací, kde bylo výdejní okénko, ale my jsme udělali to výdejní okénko i pro kulturu, takže za těma výlohama byli umělci, ať už to byli tanečníci, muzikanti, takhle po těch obecních rozhlasech s námi jela Aneta Langrová. Snažili jsme se vždycky hledat tu cestu, což mě ten rok a půl, já jsem byl plnej toho entuziasmu a vlastně té nutnosti se postarat o ten široký tým a vlastně udržet si ty diváky a udržet si hlavně to téma, že kulturu nezastavíš. A ukázalo se, že to strašně dobře fungovalo, ale po tom roce a půl jsem opravdu propadl letos v červnu do jako úplného, neříkám vyhoření, ale ztráty jako energie. A trvalo mi to 2 měsíce, než jsem se znovu nakopnul. A teď člověk je furt v této době ve střehu a musí se jako kdykoliv adaptovat. Dřív jsme měli plán na 3 roky dopředu a přesně jsme věděli, že za 2 měsíce jedeme do Ameriky hrát, tady zkoušíme nový představení, tady děláme tenhle projekt. A teď k tomuhle tomu plánování přichází ještě plán B, C, D, co se stane když. Takže my teď už jsme připraveni na to, co se stane když v prosinci do divadla budou moc třeba vstoupit jenom očkovaní. Co se stane, když bude omezená kapacita? Co se stane, když nebudou moc lidi navštívit kulturní akce? Co se stane, když nebudeme vůbec moc hrát v divadlech? A je to najednou, zaměstnává to tu hlavu hrozně moc. Mluvil jsem s jedním psychologem, který říkal, my teď, i když si to neuvědomujeme, tak prožíváme strašně moc stresových situací. I to může být, hele, ve vašem týmu se objevil jeden covid pozitivní. I když to už je vlastně, neříkám všední věc, ale už se s tím učíme žít, tak je to ale nějaký stres, který se kumuluje. To se pak samozřejmě někde projeví, ale je tam pak spoustu radostí a pro mě právě třeba projekt, který jsme dělali společně s Bez frází, tak byl tak nakopávající jako moment, inspirující, který najednou ve mně se v ten večer, kdy jsem viděl v sále, v divadle polovinu vlastně sportovních tváří nebo lidí, kteří jsou spojení primárně se sportem a ne s divadlem, tak ve mně se v hlavě odehrál ohňostroj nápadů, který jsem okamžitě ten večer ještě po té akci sepsal a rozeslal ho těm sportovcům, kteří se toho účastnili, že vlastně oni byli pro mě inspirací. To, o čem jste vyprávěl, jak jste se vydávali na cesty za kulturou ve 4 v autě, takový trošičku návrat k tomu kočovnímu životu kumštířů. Vy to máte vlastně v rodině, takže to bylo ob několik generací zpátky. Je to tak, já jsem 8. generace kočovního rodu rodiny Kopeckých. Takže můj dědeček, ten se narodil ještě do Maringotky. Dokonce mám jeden autentický záběr, kdy děda asi ve věku 3 let běží za Maringotkou, která je tažená koňma. A zase ten rok a půl přesně byl o tom nějakému návratu ke kořenům a návratu k jednoduchosti, ale myslím si, že obecně ve společnosti jsme se vraceli vůbec k tomu přehodnotit naše jako životní hodnoty, společenský, životní. A v tom divadle se přesně ukázalo, jsme byli zvyklí na to být obklopený světlem, zvukem, tou divadelní technologií. A najednou jsme se ocitli uprostřed louky v jižních Čechách, kde jsme hráli na poli. A na tom poli přišlo, na to pole přišlo 600 diváků z vesnic okolních,
lidi, kteří už třeba na kulturu zapomněli nebo jí vlastně tu současnou vůbec neviděli. A pro nás to byl přesně návrat k nějakému nomádství, nějaký mobilitě. My jsme udělali takový unikátní projekt. V tom prvním jarním lockdownu jsme zkoušeli představení, který režisér, který seděl v Helsinkách doma v bytě, celý režíroval skrze aplikaci Zoom. Herci měli ve zkušebně velkou televizi, na který byl on. A měsíc a půl se zkoušelo a to představení se udělalo v době toho lockdownu. A jakmile se otevřela kultura, tak my jsme s ním vyjeli a odehráli jsme ho na 40 místech v České republice. A díky tomu jsme přežili a udrželi ten chod té kampany. Ale vzdali jsme se té ambice být obklopený tou divadelní technologií a šli jsme po tom primárním sdílení toho zážitku s tím divákem. A to bylo jako neuvěřitelné. My jsme hráli ve velký bouři za deště, kdy několikanásobný mistr republiky ve skocích na trampolíně skákal za deště na trampolíně. My jsme hráli ve vedrech, na náměstích, v lese, na louce, vlastně kdekoliv. A vždycky tam vznikla nějaká chyba, která by se dřív dala považovat za chybu, ale teď v této době jsme říkali, ta chyba je novou kvalitou toho zážitku. A to taky bylo nějaké oproštění se od zbytečného tlaku sám na sebe a dalo nám to nějakou svobodu. Takže my jsme objevili publikum, který jsme do té doby neznali a to publikum objevilo nás. Když jsme třeba nemohli hrát ani pod okny lidí, hráli jsme ve vnitroblocích, vinohradských činžáků, na střechách garáží, hráli jsme v nemocnicích pod okny, balkónů pro lékaře i pacienty. A když už nebylo vlastně co hrát, kde hrát, jak hrát, no tak jsme zavolali třeba do nemocnice, do Vinohradský, jestli nepotřebujou silný ruce, protože spoustu z nás jsou bývalí sportovci a jsou profesionální akrobati. Energie jsme měli spoustu, tak jsme šli třeba budovat covidový oddělení do Vinohradské nemocnice nebo stěhovat nábytek. Takže vždycky jsme se snažili nějak pomoct, buď tím, co umíme, anebo tou čistou hrubou sílou. Já se vrátím teď k Late Night Show, o které už tady padla řeč. Já vím, když jsme se spolu telefonovali, když jsem vás zval do Užáku, tak vy jste byl fakt ještě v tom telefonu dojatý z toho. Bylo to z toho cítit. A to propojení sportu a kumštu mě velmi zajímalo, nebo zajímá, protože pochopitelně sport je moje profese. A moc mi mrzelo, že jsem nemohl tohle představení vidět. A říkám si, je to asi i proto, ta možnost toho spojení, že možná se to někomu nezdá, ale tyhle ty dva světy mají k sobě neskutečně blízko. Strašně moc, strašně moc. Já to můžu opravdu popsat jako z osobní zkušenosti, protože do svých 18 let jsem sněl o tom být účastníkem olympijských her v atletice. Velmi brzy v tom dospívání jsem zjistil, že samozřejmě fyziognomicky na tu disciplínu, kterou jsem chtěl, což byl desetiboj, jsem neměl ani výkonnostně, ale tím, že jsem, taky s tím souvisí dost to, že já jako dítě byl diagnostikovaný jako kluk s lehkou mozkovou dysfunkcí, v tuhle dobu se to nazývá ADHD, tak sport pro mě byl jedním z ventilem, jak pracovat s tím přetlakem té energie. A fascinovalo mě to. Mě fascinovalo vlastně klidně v rozběhu na stovku běžet poslední, protože to byla motivace se zlepšit. Mě bavila ta dřina, mě bavil kolektiv, mě bavilo to zákulisí, to, když seš v té tréninkové hale, nebo seš v posilovně, nebo máš tréninkový plán, nebo kdy sám si přidáš ještě navíc. A pak samozřejmě ta kulisa toho diváctva, ať už je to 10, nebo je to 100, nebo je to 1000, ta euforie potom, nebo to zklamání. A pak když já jsem se chtěl vymanit z těch rodinných tradic a kolejí právě skrze sport. A pak najednou divadlo si mě našlo úplně samo. A velmi brzo jsem hned v roce vlastně 98, kdy jsem byl v prvním ročníku na DAMU na studiu herectví, tak jsem objevil díky svému profesorovi žánr nového cirkusu. A já najednou viděl na jevišti něco neuvěřitelného, co dělají lidi fyzicky,
co překračovalo hranice mý fantazie, imaginace. No a propadl jsem tomuhle žánru. Můj brácha, což je ředitel kampany, já jsem umělecký ředitel, tak byl sportem taky fascinovaný. Jeho snem bylo být jako vy, sportovní odborník, novinář, specialista. Ten o sportu ví, pozná každého sportovce, ale v tom širokém spektru sportu miluje fotbal. A my jsme před 2 lety říkali, pojďme vytvořit něco na jevišti, kde tyhle ty dva světy se propojí. A opravdu, když si člověk vezme trénink, zkoušku, šatnu, dres, kostým, výkon, start, začátek představení. Výkon může trvat 10 vteřin, ale může taky trvat 4 hodiny. To samé je tady, je to před diváky. Pak je cíl, konec představení a je nějaký prožitek, je nějaká satisfakce a je nějaká práce dál. Pokračovat s tím svým tělem, s hlavou. A zároveň to má ještě 2 styčné body. Za prvé to, že se to odehrává před lidma, tak jako tak, kteří reagují nějak. A pak taky po tom výkonu přichází buď pochvala, přesně nebo tak. Kritika. Přesně tak. Je tam strašně moc společných věcí. A díky tomu právě, kam jsme, já před 2 lety jsem měl možnost křtít knihu bez frází. A tak, jak já jsem cítil, že my máme nějaký unikátní jazyk, tak jsem cítil, že tohle to mají i bez frází. Že sledují příběhy sportovců úplně jinou optikou, než jsme zvyklí. A já jsem říkal, pojďme udělat večer, kdy propojíme ty sportovce s umělcema na jednom jevišti. Tu první část večera my jsme ukázali sport v té jeho, buď v tom vrcholném výkonu, to, co nám ten prostor umožnil, anebo v té přípravné kondiční, třeba suchý přípravě hokejisty. Takže ten tam byl na slajdru a měl hokejovou bránu puky a manipuloval s pukem a pak byla střelba. 3 minuty každý sport v úplné tichosti, v pracovním světle. Žádná podpora divadelních elementů. Můj syn 16-letý, který právě jeho snem jsou olympijské hry ve skocích na trampolíně v Paříži, bych chtěl se účastnit, teď mu je 16. A vím, jak složitý je vytvořit ten realizační tým, takže s jeho kondiční trenérkou ukázali divákům speciální EMS trénink, elektromagnetickou stimulaci, kdy on 8 minut měl tvrdý kardiotrénink zapojený do té elektrické vesty, kdy dostával ty impulzy celých těch 8 minut. A diváci koukali na ten trénink. Ale pro mě to bylo najednou jako vlastně divadelní obraz. Pro odborníky to je známá věc, pro neodborníky je to věc najednou úplně z Marsu, že do někoho pouštíš elektřinu a on během toho cvičí. A pak jsme měli 2 nádherný rozhovory s panem doktorem Dostálem a s psychologem, s panem Šafářem, ukázat to, jak se na ten sport díváme z té odborné perspektivy. No a pak byl velký zlom, zhaslo se v sále, rozsvítily se 4 štychy světel, do toho nastoupil smyčcový kvartet a přicházeli MMA bojovníci, kteří měli nádherný obleky, rukavice, začal hrát Mozart a do toho oni šli do toho fajtu, který my známe v úplně jiném kontextu. A každý tenhle ten sport jsme ukázali jinou optikou, takže Katka Elhotová, basketbalistka, přišla v nádherných žlutých šatech dlouhých ve večerní robě na podpacích a za sebou táhla síť plnou basketbalových míčů. A pro mě to je nějaký břímě, který si ten sportovec jako, můžeme to brát jako břímě, a pro ní bylo zadání, představ si, že jdeš z Rudolfína večer předávání sportovce roku a ty jdeš domů, ale nezahneš domů, ale zahneš do tréninkové haly, večer si rozsvítíš světlo a jdeš sama ještě trénovat, ale máš na sobě tyhle ty šaty. U Michala Trávničkou, hokejisty, jsme vlastně rozdělili jeho postavu na 2, kdy byli ve stejném kostýmu, herec a Michal. A to, jestli ty jako divák si představil, že tohle je hlava a tohle je tělo, nebo tohle je alter ego. A ten herec četl ten jeho velmi dojemný a upřímný příběh, kdy přemýšlel o tom celý život, jestli to, co dělá, má smysl, nějaký hlubší smysl, jestli to není jenom otázka peněz a radosti bohatých lidí, to koukat se na hru nějakých hráčů a obchod, a jak v tom hrajou roli peníze. A do toho on stál, ten Michal sám,
na tom jevišti nasvícený s tou hokejkou a pak začal pálit ty puky do té brány a zase se čet další příběh. A závěr byl pro mě velmi dojemný. My jsme měli 9-metrový běžecký pás, který se dá rozjet na rychlost 30 km v hodině a na tom jsme nechali běžet jedno z nejrychlejších Čechů, Honzu Velebu. Nejdřív ve sportovním drezu, jeho reprezentačním, pak se převlík do úplně čistého a ten pás furt jel. Vždycky se zrychlil na maximum, pak se zpomalil, on se převlík do čistého bílého drezu a rozsvítila se trikolora vzadu a začala se hrát hymna. Ale modifikovaná, adaptovaná pro ten náš jako hudební styl a on to rozběh na tu třicítku. Pak sundal tenhle ten bílej kostým, dostal kabát, diplomatku a mobilní telefon a běžel s tímhletím zase na třicítku. A pak tohle to sundal a zůstal jenom v těch závodních bílejch šortkách. A byl to běh jenom o té svobodě toho jednotlivce. A Honza mi napsal mail, který byl jako neuvěřitelný, že pro něj v divadle běžet vlastně a cítit to, že běží před svou rodinou a cítit tu národní hrdost, když hrála ta hymna, že byl jeden z životních zážitků. Ta ekvilibristika, která je to důležité slovo, virtuozita a ekvilibristika v cirkusovém umění, tak je ale stejná pro ty sportovce. Ty musí být virtuózní v tom, jak pracují s tím materiálem, ať už je to veslo, voda, ať už je to míč. Často se u sportu říká, to je tanec, to je balet. A říká se to u sportu, jako je rugby třeba. Mě to vlastně fascinuje. Mě fascinuje to propojení sportu a už další takovýhle večer, který jsme dělali teď z Bezfrází, tak bych chtěl udělat v plaveckém bazénu v Podolí. A vlastně vidím a cítím přesně ten začátek, že lidi sedí tam v tom hledišti, který je připravený pro sportovní výkon, zhasne se a dali bychom pod vodu, podvodní světla, rozsvítí se ten bazén a my tam vidíme v úplný tichosti plavat ty freedivery. A vlastně jenom vidíme ty stíny, buď z monoploutví, bezploutví a jenom tam vidět ty lidi, kteří ale vydrží na jeden nárech neuvěřitelné množství vlastně času a najednou se rozsvítí na té skokanské věži a padá dolů člověk. To je dobrý, jak lidi teď můžou tak s tím jsem souvědět, tak vzniká představení. Takhle se mi to rodí v hlavě. Jako, vlastně mě fascinuje právě, že mě k tomu inspirovali ty sportovci a ten sport. A já už najednou viděl atletický stadion a uprostřed něj velký symfonický orchestr, který hraje symfonii, ale my vidíme závod na 1500 nebo na 5 kilometrů. Nebo dokonce běžet maraton a sedět 4 hodiny a poslouchat hudbu a vidět vypětí sportovce, který 4 hodiny běží prostě po ovále. To je pro mě ohromný zážitek. A je to i studie, je to koukat na ten sport i z toho odborného hlediska. To, jak důležitý je psycholog pro spoustu sportovců, jak důležitý je ta souhra celého toho realizačního týmu, nahlížet na toho jednotlivce a pomáhat mu. Vlastně na tom stupni vítězů by neměl stát ten sportovec sám. Za tím sportovcem by měl stát celý ten tým, aby jsme se divili, kolik těch lidí, o kolik lidí se ten jednotlivec opírá. Já úplně na závěr se musím zeptat ještě na to, co se týká přímo celé kampany Cirque la Boutique, protože když začínala v roce 2008, jestli se nepletu, tak nechci říct, že to byl underground, ale bylo to pro pár lidí. Nikdo moc nevěděl, která by je. Novej cirkus, co to jako má být. Ne? A jestli se v tom dobrým slova smyslu vlastně z vás stal mainstream, ale myslím to tak, že lidi vědí, o co jde. A že to patří, nechci říct k bontonu, ale jít se podívat na La Boutique je vlastně úplně to samé, jako jít na normální divadlo nebo do kina. Je zajímavý, protože včera jsem absolvoval večer, kdy jsme se potkali 3 režiséři z Finska, ze Švédska a z České republiky a vytvořili jsme taky jeden unikátní večer takovouhle late night show. A ta finská kampaně se dostala do statusu stejného ve Finsku, jako je opera, jako je divadlo, tak vedle toho je nový cirkus, kdy jako vláda uznala tohleto jako plnohodnotný umělecký žánr.
My jsme začínali z čistého entuziasmu a nadšení. Skokan na trampolíně v té době byl servisman kopírek v Office Depotu. Skokanka na trampolíně studovala mezinárodní vztahy. Vojta Dyk, Kuba Prachař a Honza Maxián v té době vrcholili s jejich kapelou Nightwork. Pak jsme tam měli loutkáře, nejlepší tanečníky v té době, Lenku Wagnerovou a Pavla Maška. Díky té širokospektrálnosti těch umělců, tak jsme oslovili strašně široký publikum. A to nadšení a ta energie, která tam byla před 12 lety, tak tam je ještě dneska. Na tom stojí a padá celá ta kampaně. Vy můžete studovat Vysokou školu cirkusového umění ve Francii, ve Švédsku, ve Finsku, v Kanadě. I ty lidi vlastně s náma spolupracují. Kampaně prošlo za těch 12 let skoro 400 lidí ze 32 států. Teď ten core tým čítá 65 lidí. A určitě mainstream je slovo takový přesně, že se dá využít jak pozitivně, tak negativně. To, že díky té energii těch lidí, toho každého jednotlivce, který tvoří tu kampaně, jsme měli možnost oslovit široký publikum, tak jsme se stali mainstreamem. Ale tím, co děláme a tím, že vybočujeme a jdeme do těch experimentálních věcí, nebo jdeme, ať už to byl Sun Art projekt Bez frází, protože to byl experiment, vůbec si troufnout přinést ty dva světy v té syrovosti a v té divadelnosti, tak to mainstream pro mě není. Pro mě furt je to o velké svobodě dělat to jenom tak, jak cítíme, nepracovat s očekáváním diváků, protože to je velký břímě potom, který tě může brzdit. Takže já často říkám, nepracujte s tím, nebo nesnažte se zalíbit se, nesnažte se exhibovat, nesnažte se trefit do nějaký škatulky, co od nás lidi očekávají. Pojďme tvořit svobodně a třeba tím nějakého diváka ztratíme, ale třeba tím zase najdeme nějakého dalšího, a nebo ty lidi, kteří nás viděli, tak řeknou, dobře, tohleto není můj šálek kávy, ale oceňuji to, že jste udělali tenhle ten krok, a zase oceňuji jiným představením. Takže já hledám nějakou kontinuitu i ve vztahu právě s diváky. Já si chci udržet tu svobodu a právě i to být inspirovaný tím všedním životem, a já vevnitř musím vždycky cítit ten tlak a přetlak sdílet tohleto s divákem. Já to nedělám sám pro sebe, já to dělám proto, abych to sdílel. A teď jsem plný sportu. No, já vám budu držet palce, ať se to daří, protože si myslím, že Cirkla Putyka je hodně zajímavá společnost. A všem můžu vřele doporučit, aby se přišli podívat. Děkuju moc za pozvání. Můj dnešní host, pan Rostislav Novák. Děkuju. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter, a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.